Ano, i dnes vás zavedeme mezi celebrity. Budeme se bavit o jejich partnerech a dětech, o jejich plánech, radostech i starostech. Vítám vás, paparaci. Dobrý večer z televize Barandov. První duben, apríl. To je příležitost, jak někoho pěkně napálit. A smysl pro trochu škodolibý humor má i Dara Rollins. Její nedávné fotky ze svatby na sociálních sítích držely některé fanoušky na pár dní v domění, že se na dovolené na Bali konečně provdala za svého partnera Rytmuse. Ale byl to tak trochu apríl. Vezmou se tihle dva vůbec někdy? Simona Krajnová na sebe koncem loňského roku strhla pozornost, kdy si nechala zkrátit vlasy a ustřihnout si Ofinu. Jak se s ní ale pořád nedokázala zžít? A tak si teď vlastně zase nechala prodloužit. A to její delší háro jí udělalo takovou radost, že se hned rozhodla pro nové fotky. Generálního ředitele skupiny Barandov Jaromíra Soukupa můžete téměř denně výdat na obrazovce. Jako moderátora, kterého jen tak něco nezaskočí a který se nebojí promluvit. Jaký je ale v soukromí? To zjišťovala Lucka Šprinclová. Adéla Gondíková žije spokojený rodinný život. Ze třináctileté dcery Nelly se postupně stává její parťačka a vztah s Jiřím Langmajerem klape už sedmým rokem. A tak Adéla sem tam čelí všetečným dotazům, kdy se vezmou. Je svatba na pořadu dne, anebo ne? Pavel Novotný působí tak trochu jako neřízená střela. Své rázný novinář a moderátor a syn známého baviče Petra Novotného nás nechal nahlédnout do svého nitra. Exkluzivně pro paparaci prozradil, jak je na tom po nedávné hospitalizaci jeho tatínek. Proč se chová jako proteční zpratek? A proč jezdí do televize Barandov, kde teď pracuje městskou hromadnou dopravou? Fotograf Robert Vano má dobré srdce. Celou sérii svých fotografií zapůjčil na dobrou věc. A jednu z nich dokonce věnoval do dražby. Všech 21 tisíc korun poputuje na pomoc lidem s mentálním postižením. A v téhle chválihodné akci se k Robertovi připojil i moderátor televize Barandov Honza Musil. Tak a já se povalu loučím. Na závěr ještě krátká pozvánka na setkání s Ivankou Devátou. Tuhle sympatickou herečku a spisovatelku jsem navštívila v jejím útulném pražském bytě. Jak bydlí, uvidíte v pátek večer v pořadu u tebe nebo u mě. Tak si to nenechte ujít. A nezapomeňte ani na další díl paparaci. Příští neděli v 19.15. Hezký večer.